Ten Ross, kámo. Vím moc dobře, co si zač. Celý dětství jsem sledoval, jak úžasně hraješ. Pro spoustu mladých Japonců si velký hrdina. Ale jinak si jen bastard. Bastard? Co ho žere? Jmenuje se Fukuda. V Japonsku se ve škole učil anglicky, ale nenaučil se nadávat. Proč mi nedává? Nikdy jsem mu nic neudělal. Poslyš, koukáš se na 25 neschopných hráčů, který mají chuť dát ti přes hubu. 6 ku 3. 6 ku 4. 6 ku 4. Máš pravdu, chtěl jsem si zapodvádět. Minadeo a Skillet, dvojka a spojka, pořád se spolu sázej. O čem to mluvíš? Ne, hele, je to venku, podívej, mělo to tam být celý, mělo to spadnout do koše celý. To ven. Ne, je to tak. Skilete, vždycky se mě snažíš. Co ty na to, dědo, platí to? Dědo? Tady to máš. Palkarský pořadí, odpálím, Dojdeš na platíš. první a zvul tě. Tak jo, jak jde o pálku? Skillet není ořezávátko. Haha. Ho. Byl tu Panas, když jsi ještě hrál? No jo, byl. Ale myslím, že mě moc rád neměl. Jste nedošli? Jdeš na pálku 8. 8? 8 chodí nemehla, nikdy jsem nešel na pálku později než 5. Tak teď jdeš 8, ty kakote. Ty kakote? Zatracenej! Srak. Dobrý, po zápase si to společně probereme, ano? Pacholík. Jo! Malej pacholík. Dobrý. Polip mi. Černou prdel. Ne, neříkej nic osobního, nic osobního. Tak to neplatí. Ne, já vím. Ne.